Vám, že jste do toho nového pracovního týdne vstoupili tou správnou, tedy pravou nohou. Dobrý večer, začínají divácké zprávy. Na každého psa funguje jiná hra. Někdo rád klacky, někdo míčky a někdo prostě nic. A i když se sebe víc snažíte, tak to s ním prostě nehne. Představuji vám teď nejlinějšího psa na světě. Milé děti, a hned po divoškách rychle do postele a bez odmlouvání. A pokud stále přemýšlíte nad tím, jak se v pelechu uvelebit, tady máte malý zvířecí návod. A protože jste šikovní, asi jste si všimli, že v dnešních divoškách jedeme především na vlně všemožného zvířectva, tak proč v tom nepokračovat, že? Dáme si špagetu, trochu ze sebe schodíme stres u stromu a včelu naučíme dávat pac. Nevěříte? No tak koukejte. A pozor, tento týden pro vás máme něco speciálního k diváckým prémiím, které budeme rozdávat tuto neděli. Ostatně, jako každou neděli, budeme nadělovat něco navíc. A co to bude tentokrát? No to se dozvíte právě teď. Podívejte. Jeden rozvod, jeden rozchod, jedno těhotenství a jeden pořádný skandál. Tak takhle pestrou nabídku pro vás má dnešní Topstar. Tak si na něj počkejte. Od nás krásný večer.